Ahoj lidi, to je James, takže dám po dlouhé době u dalšího videa na mém kanále. A vejme to už hodně dlouho, je to téměř týden, co vyšlo poslední video, ale dnes jsem se konečně vrátil z intru a mám strašně chuť něco udělat. Řekl, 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 jsem si, že videa nahraju všechny zítra, v sobotu, a potom je následně nahraju na, na YouTube. Takže zítra budu nahrávat, a tak jsem si řekl, že bych dneska udělal takový menší stream, půl hodinu, možná hodinu, uvidím, jestli se vám bude líbit. Stream začne v 19.00 a bude maximálně do 20.00. Uvidím, pokud o stream bude velký zájem, tak klidně budu pokračovat, ale to už nechci nic slibovat. Minulý na streamu byla opravdu velká legrace, já moc jsem si to užil, myslím si, že i ti, co tam byli, tak se to taky moc užili. Hrál se tam minihery profesionálně, pozor. Myslím, že dvakrát jsem byl druhý a jednou třetí, myslím, a jednou jsem to zhoral, pak to někde dělali různý krajiny, dokonce jsem tam, jsem tam i zpíval, teda je, zpíval, no nic moc, ale všichni jsme se tomu zasmáli, takže opravdu stream, stream se povedl a doufám, že se i dnešní stream povede. Zároveň tohoto video bude i informačka pro další stream, který proběhne v sobotu opět 17.45 a bude to standardní stream, možná že až do 20.00, ale to opravdu ještě uvidím, či nevím, jak na tom ještě budu. Bohužel záznam z minulého streamu nebude, poněvadž jsem si špatně nastal nahrávání a tím pádem se mi to nenahrálo. Ale záznam z tohoto streamu už by měl být. Měl by být a už dneska by měl být na YouTube. Takže tohle jsem vám chtěl říct, já se moc se, tě, moc se těším na stream a doufám, že dorazíte. Pokud máte chuť, pokud máte čas a chcete pohodku a užít si le legraci, tak hrozně dorazte. Já se vám pro tohle video loučím a na streamu ahoj.